Ty žáda mě jednou zabijou, to je bolest, to je bolest. Já si tady na chvilku sednu s dovolením, jestli to nevadí. Víte, já už jsem unavená, já jsem z lesa, jsem byla na houbách, víte? Já jsem našla jednu houbu, tady je to pravák, tak já jsem... Nevím, asi mě to vykradli před nosem ty houbaři, no ale tak aspoň jednu houbičku mám, no. Vždyť je to jedno, že? Aspoň trošku do polivky bude. No, já jsem... Když už tady tak sedím, tak přátelé, jak jí mám ráda třeba řekla Plášprov, že? Protože se událo mnoho věcí od doby, co jsem tady naposledy byla, že? Tamhle zbůrají tu značku, Artánek strhlí taky. Tohle udělají nějaký chuligáni, tady musí schodlavu. Vidíte, tady je nápis Sparta bude Jandu Patra. To tam předtím taky nebylo na té stěně, no. To je ta dnešní mládež, když to znáte sami. Jestli vám to nebude vadit, tak já bych si ráda řekl. Víte, jako nožku ostrovala, myslela jsem, no. To víte, doma nemám taky toho času, no. Tak si to ostrovala. Kdybyste se divili, že mám takové žabiářské nůž, to mě dá můj vnouček, víte? On je hudigens. On je to baník, víte, a oni se tam řežou mezi sebou, tak mě to dal k narození nám, ten nůž. Jakože, no, tak je to od něho hezky, tak, no. Pojďte si! Já bych vám řekla spoustu věcí, já nevím, kde začít. Já vám řeknu něco o své minulosti, víte, co jsem ještě nikomu neřekla. My jsme přijeli z Černobylu, teda ne přímo, tam jsem nevydlela, ale jak je ten červený les, tak u Pripyat, tak my jsme bydleli v tím červeným lese právě. Tam v noci svítilo, to zelené radiace, tím, že je tupé. Pojďte se na to, to je hovno. Můžu tak zahodit, že? Tak. Ještě tady mám jeden nožík, no. Takové vydařová. To mě dá zase můj pravnuk. Ten je taky extrémista, víte? No. A jak jsou to hodní kluci, jako, oni nikoho nezbíjou. Když je nenašel nikdo, teda, no. A já hodní kluci, oni se za mnou stavovalo, nosilo mě třeba dárky, že já takový věci, vždycky babičko, nechceš něco, než půjdem na ten stadion se pomlátit mezi sebou, nechceš něco do nicce, já říkám, nebyste a zubejte se hoši. Když vás to baví, tak se mlaďte, že? Jsou mladí, tak se potřebujou vybít, no. Tak víte, no, pak se chci vybít. My se na to vždycky díváme v televizi, tak co, no, když oni zvedne, že? No, tak, jako, no, pojďte si, tak jsme tam bydleli v tím červeným lese a měli jsme s sebou, prostě jsme tam byli já, děda, jo, a tak jsme tam jako žili. Tam rostly houby, ne jak tady ten hříbek, přátelé, tam byly houby velký jak Artánek, jak trafika, tam Artánek. Potom, když pošlo, jste se schovali, no tam to rostlo. Já co vám budu povídat, a i mému dědovi to tam rostlo. Já jsem se nechala trochu uníst. No a tak jsme se měli celku dobře, nikdo nás tam neobtěžoval, protože jsme byli v zakázaným pásmu, takže vlastně tam nikdo nebyl, jenom my. Oni se báli radiace. No ale já jsem byla tvrdá ženská, že? Já jsem bojovala za druhé světové, jsem byla hlavadolu, že? To já jsem uměla. Já jsem vždycky chtěla pomáhat, být na straně dobrá, že? Bojovat prostě proti bezpráví a zlu. Tak jsem se přidala prostě k jednotce, že? No až po válce jsem zjistila, že jsem vlastně, já jsem myslela, že jsem byla u spojenců a já jsem byla u pofrenéře. No a to je jedno, no tak já jsem se stát každým, že? Na tím není nic to. Ale chtěla jsem vám říct, v posledních dnech
jsem zjistila, že mám velice malej důchod a už mě ty peníze nestačily. Přátelé, já jsem kouřila, kuřačka jsem byla vášnivá, já jsem vykouřila tolik jsem toho vykouřila za ten život, že víc než dojí bášte. A já jsem vlastně se chtěla zbavit toho návyku na ten cigaretí. Tak jsem zkusila, že bych přešla, jsem se dívala, že bych přešla na tu elektronickou cigaretu. Jenže ona i ta elektronická cigareta se mi zdála dost drahá. Tak jsem si řekla, promiňte, mám suchovku, hrdle. Tak jsem si řekla, že bych mohla zkusit něco nového. Přátelé, já jsem začala kouřit normálně elektrický zásuvky. Tak jsem si to udala, se si to dala čují. A jak jsem si to řekla, jsem měla vlhký, mokrý čumák, tak mě to dalo ráno, to mě koplo a to mě koplo. No. Tak jo. No, vlastně jsem vám řekla všechno, co jsem chtěla, nebudu vás zdržovat. Holku si vezmu, z toho bude dobrá smaženica, ale přátelé. Já už půjdu, no. Je ty záda, to mě zabije. To mě zabije. A? Tak všichni sednu. Mě volá právě v noci, víte, ten chuligán. A co je, vole? Dal tím do jibáka na tým stadioni, jo? No jak jsem tě to učila, pořádně, nikdo nevím. Musíš, jo, přesně. Hodil sponím tu synečku. Tak to je to. To je dělíčky, kluci, no já. Já jsem vždycky dojel být baníkovci, jste tvrdáci, co? Já. No, já jsem já ta žitě maminka vychovala, já jsem mu taky dobře vychovala, však víš, že byla ve věření jenom čtyřikrát. To vím, mě zase nějaká otravuje, no. Jo, nemám chvíli klid, jo. Takže, nechte si, jo. No dobře, dobře jim tak. Tak já jsem ráda. No, hlavně dobře dojít vlakem, ale abyste ten vlak moc zrychtovali. Tak ahoj, synáč, vnoučku. Já tě pošlu pohled. No, já jdu teďka do lázní. Na pár dní, no. Já si budu léčit tu kyčel. Já jsem ráda, že kluče postavím na ty svoje nohy, no. Vidíš, teď už zase tady, jo. No, dobře, pozdravuji je taky, jo. A příště si nechte bejsbolky radši doma, jo, a tam není zbytečná posledka. No, já. Taky tě mám, no ahoj, no já. A navštívte mě zase na Vánoce, uděláme si zase, jo, jo. No, než ponožek už nebudu vařit, ne, slibuju. Z ponožek ne, víš, jak to smíle smrdělo všechno. No, mám hlavně si mám čistý trenýrky, až pojď v pondělí do školy, ty chuligány. Měl se dobře, čau. Ahoj. Jo. No. Tak, já už teda, zase teda půjdu. Jo. Ty žádáš to mě.